EFSA už řadu let zkoumá tisíce umělých látek přidávaných do potravin a nápojů. A EFSA se pustila do sisyfovské práce, protože projít všechna aromata je úkol nelehký. V žádném případě nejde o zákaz rumu. Tady se bavíme o vyhodnocení zdravotních rizik, umělých ochucovadel, které se přidávají do potravin. A tak odborníci vymýšlejí způsob, jak umělé aroma vyrobit bez nebo jen s minimem škodlivých látek. Jediní, kteří veřejně oznamovali, že to bude problém, jsou výrobci alkoholických nápojů. Nesmíme žít jenom na rumu. Více v pořadu A dost jen u nás na Stream.cz.